Na sobotu 22. a na neděli 23. září připravilo Hornické muzeum, konkrétně na Ševčínském dole, zajímavou pohádku pro všechny děti, ale i jejich rodiče. To taková vzdělávací pohádka, snažíme se vzdělávat návštěvníky. A my máme pohádku, v které účinkuje rodina, která přichází ze zemědělského prostředí a vlastně vůbec nic neví o havířině, ale oni to nevědí, že nic nevědí. Ale prostě havířina jim nejde, nic nemůžou najít, žádný stříbro, ta práce se jim nedaří. A my prosíme dětské návštěvníky, jestli by pomohli právě té rodině s tím, jak mají teda tu havířinu dělat, jak mají být teda úspěšní v tom hledání toho stříbra. Možná nám pomůžou i penmoníci, možná nám pomůže velký penmon, my nevíme. Když budeme hodní, tak možná je všichni uvidíme. A hlavně jde o to, aby jsme si tady užili celý den zábavu. Vy podívejte se, co za to je to. Tady, vidíte to? To je takový železný dělisko. Tím se rozbíjí skála a mlátí se do něj takovýmhle kladivem. A tomu se říká blátek. Ukážu, podívejte se. Bez popu skály, třeba tenhle, mouchnu do něj. Všechno se to odehrává v areálu Ševčínského dolu na Březových horách. Je to jedna ze tří prohlídkových tras, které tady na Březových horách máme. Návštěvníci vlastně v průběhu té pohádky navštíví těžní věž Ševčínského dolu, projedou se vláčkem, projedou si Ševčínskou štolu a máme tady spoustu doprovodných aktivit, které souvisí právě s tím tématem toho hornictví. Děti hledají stříbro, nosí ho permoníku, můžou si tady vyrobit vlastní kahán, naučí se hrát drápky a spoustu dalších věcí. Byli jsme překvapeni zájmem ze strany návštěvníků na tom, že ta akce byla takhle úspěšná, tak bych chtěla poděkovat základní škole z Březových hor, protože právě z té školy tady máme spoustu dětí, které nám pomáhají hrát tu pohádku, bez nich by se to vůbec nemohlo dít. Jsou tady děti, které hrají právě ten chudý venkovský lid a jsou tady děti, které hrají právě permoníky a moc se jim to daří, my jsme moc rádi, že tady máme. Co si myslíte, že by to mělo dětem, ale i rodičům přinést? Viděli jsme tady hračky, s kterými se děti hrály. Viděli jsme, že nemusí být nějak složitý ani drahý a vyhrajou si. Projeli jsme přes tu štolu, takže bylo vidět, že se nesmí bát a že pak zase na konci je světlo, takže OK. A vyzkoušeli si tam s nějakými nářadími, co horníci používali, rozbít kameny. To se jim taky líbilo dětem. Takže myslím, že jsou spokojený. Bylo to hezký.